Hezké odpoledne všem, kteří se na nás přišli podívat. Opět po roce vás vítám na vánoční vystoupení Kobrtiny Ksichu. Nyní jste mohli vidět nejstarší děvčata a poté mezi námi přivítám ty úplně nejmenší. Mají pro vás připravenou skladbu s názvem Adrie. Doufám, že je odměníte bouřlivým potleskem. Maria,
Thank you.